Takže čus lidi, tady je Petr CZE, já vás vítám u nového videa a dneska tady máme třetí díl z naší série Build Battle a opět tady se mnou je Rada. Čaues lidi. A máme tady postavit creepera, což znamená, že vememe prosím vlnu. Jo, postavíme to tady. Jo, trošičku. Třikrát tři cube, asi bych udělal. A, trošku výš. Počkej, ale takhle. Má ty nohy blíž k sobě. Okej lidi. Hlavně doufám, že v tomhle videu už konečně dáme win, protože minule to bylo opravdu blízko s naším. Já ti tady dám předlohu, jo? Je to něco jako tmavě šedá? Můžeš tak. Tady dělat tohle, podle toho, ten obličej. Počkej, já udělám ještě jednu věc. Máme dost času. Uděláme ještě k tomu růžovou creepřinu. Počkej, to je něco jinak, jo. Jestli mě rozumíš. Počkej, ještě jsem to nedělal. Jo. Já bych řekl, že dobrý. Okay, věřím, že máme šanci na vítězství, pokud samozřejmě bude. Ne, tam jsi neměl dodělávat ty ruce, teď creeper ruce nemá. Tohle je pěkný, tohle je to cute, víc. Jasný. Proč tam dával ruce? A proč jsem zabugovaný v tom? To no, není možný. No, taky jsem lol. Možná nejsem jediný, kdo tam dělal ruce. Když tenhle spíš, to vypadá spíš jak uši. A já nevidím. Ale nechápu, proč tam dělal ruce. Ježíš Maria, jak se stalo? Mimozemšťan. To je E.T. kamo, ne creeper. To je... To máme možná i šanci na vítězství, z té jsou taky mutky. Oh yes, tohle tady toto je dobrý. Aspoň dobrý. To je něco, co trochu vypadá. To je škoda. To je škoda. Jako možná měli dobrou představu, ale ten... Tak. No právě. To mi tak mrzí. Už podle toho tvaru... OK. Mi to mohlo být OK, ale fakt nevím. Nevidím. Jak to vypadá venku? Nevíš? Jo, celkem to jde, akorát ta hlava je trochu... Jo, on, kam on tady to fakt prostě... Nice, kamo, tady ten cápek, kdyby dodělal trochu tu hlavu, tak to vypadá krásně. Já si myslím, že vím, proč to takhle udělal tu hlavu. Jo, myslím, že to je... TNT. Mhm. Oh yes. Oh yes. Tady kam jsou dobrý hodnocení.
Vážně! Co to je? Teď nechápu to really. Tak Je to toto je. stejně to kamo jiný. Toto je velmi velmi zajímavý. Velmi velmi zajímavý zajímavý. Design. Toto je tak. OK, jako musím uznat, že ten cápek si s tím aspoň dal trochu práce a vypadá to celkem. Celkem to jde. Tak, tady toto je nějaká slátanina. To je možná zbytek creepera, to co z ní zbylo. To je jako kdyby... Nevím. Oh! Nice! Lidi, my jsme vyhráli. A s náskokem 12 bodů. Třetí díl této série a konečně slavíme vítězství. Tak to si říká o další hru. OK lidi, máme tady druhé kolo. Kniha. To může být zajímavé. Kniha? Takže knihovna. Asi? Jo, knihovna. Dáme knihovnu. Okay. Bude s tmavýho dřeva, jo? OK, beru smrková nebo prkna z tmavého dubu. Takový jo. Takže z tmavého dubu. Jo, a trošku vysoký to postavíme, trošku dost. Počkej, neprodlužuj to, nebo nepotřebujem to. Tak. Dělej druhou poličku, nebo, ne, dobrý, nepotřebujem. Potom, ne, to nepotřebuješ až takhle, prostě... To můžeš zamaskovat. A šetříme čas. Zase, víš? Trošičku. Zamaskuj to. Prostě jenom. Jo. Hop, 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 hop. Jo. Tady uděláme mezeru. Jakože, chápeš mě? Yeah. Jak to chci zamaskovat? Nepotřebujeme to nějak dělat, jakože aby to bylo co nejvíc. Já nastavím nějakou trochu podlahu, nějakou třeba. Asi bych to viděl podobně. Tak. No, postavíme prostě sedátko. Ještě. Hop, hop, rychle. Tak. Prostě postavíme sedátko, jakože postav to tak. Hop, rychle. Jenom takový jednoduchý sedátko. Uhni mě tam odsaď. A tady navrch na to dej akorát červený. Si mě rozumíš. Rychle ale. Já bych se snažil, ale můj internet. Nesouhlasí. No, je to pěkný. Tak bych řekl. Rozhodně bych řekl pěkný.
Jakože proč? Co to má značit? To je knížka. Jak se otáčí stránky, ale... nice. Jo, toto už je pěkný. Toto už je hodně pěkný. Toto se jim hodně povedlo teda. To je no. Udělali akorát pixel art a tady toto je co? Akorát ta rozevřená knížka. Okej. Okay. Kámo. Tak, tady toto je legendary, toto je legend. To máš fakt, no, to je fakt. To i kámo nádhera tohle. Jolopuky, ne kámo, Jokel nás vytrolil, kámo. To by, tak ten nás vytrolil nás úplně. Porazí Jokel. Ne, to jsem chtěl. Kámo, je to prostě není možný, nás porazí Jokel, jo. Ale jsem rád, že jsem mu dal legendary. Tak Celkem. Jakože... Tam to bylo jakože opravdu dobrý build. Ještě nepřišel ten náš kámo. Ten náš, to bude legenda číslo 2. Tak jestli tady toto není legendary, tak... Jo, je to good. Akorát, protože kromě toho je to... Tak to je trochu divný, jo. No. Je to trochu divný. On... OK. No, nevím. Já vám jako nice, jako celkem to jde. Mohlo to být trochu lepší, ale... A teď všichni, this is legendary. Jasně. No jako tady toto je asi nejhorší z těch buildů, co jsem tady viděl. Legendary Lexicon of Losers, jo. OK, udělal pixel art, ale nemusel to nám to tady úplně zasínat. Jakože... A ještě tady, že bravo Legendary, No, tady toto je nice, určitě. Možná epic. Nice, protože tady toto nebylo dostavený. Ale jednak celkem to splňuje zadání. PTF? Tak tady toto je ale legendary. Dávám epic. Špatný to není, ale... To má fakt, to měl fakt super nápad. Jo, no, jsme pukýka. Druzí. Takže lidi, my vám děkujeme za zhlédnutí tohoto videa, nezapomeňte dát like a odběr a u nějakého dalšího videa s Jerrou se s vámi zase loučím. Čau.